A co budeme teď dělat? Co budeme dělat? Počkáš chviličku? Já jsem už zase zapomněla tvoje jméno. Jak se jmenuješ? Oh, no, tak to řeknu znova. Roman. O, Juliane. Jo, díky, Hanko. No, dobře, tak Julian. Tak, Juliane. A ty? Ty jsi teda Emma, viď? Ne, já jsem Hanka. Emma je ta nejmenší. Jo, já jsem Emma. Ty si vůbec nemůžeš nic zapamatovat, ty blbko. Jak jsi mi to řekla? Já jsem říkala, nemůžeš si nic zapamatovat, ty blbá. Kvůli tobě jsou naši rodiče pryč. Emo, omluv se, něco takového se neříká. Ne, ona je blbá. No, tak tohle teda tolerovat nebudu. Teď půjdeš na hanbu. Co? Na hanbu? A co tam budu dělat? Co to je? Na hanbu? Já taky nevím, co to je. Tačka mi to vyprávěl, že dřív taky byl docela dost na hanbě, ale já vůbec nevím, co to je. No. Ty, Emo, drzá, na hanbu. No, dobře, tak když to teda musí pít, ale vůbec nevím, co tam mám dělat. Tak tady teda sedím a čekám. Jak dlouho tady budu ještě sedět, než mamka s taťkou přijdou? To bude věčnost. Ty tady budeš tak dlouho sedět, než ti řeknu. Tak, a vy dva, jak to vypadá s vašimi úkoly? Je přece víkend, nemáme žádné úkoly. Úkoly? Teď já jsem ve školce, tam žádný úkoly nemáme. Tak dobře, tak vám nějaké úkoly zadám, ať si něco naučíte. Co jsem to tam slyšela? Promiňte chviličku. Ty tady zpíváš? Já jsem ti řekla, že budeš na hanbě. Na hanbě se nespívá. Ale já jsem měla dlouhou chvíli a tak jsem si říkala, že si zaspívám. Ne, tady se teda zpívat nebude. Ty tady budeš sedět, než pro tebe přijdu. Oh, Juliane, ta paní na hlídání je nějaká přísná. No, to bych byl už snad radši, abys nás hlídala ty. Já nebudu dělat žádný úkoly. No, budu koukat na televizi. Já myslím, že to nemůžeš, Juliane. Kde je tvůj brácha? No, já nevím. Já myslím, že to víš docela přesně, tak mi nelži. No, dobře. Je v obýváku, dívá se na televizi. To je ten táta. Kdo ti dovolil dívat se na televizi? Ty jsi mě úplně vyděsila. Co tady děláš? Tak, já se na to nepamatuju, že bych ti dovolila, aby jsi se koukal na televizi. Co? Já o víkendu můžu koukat televizi, kdy chci. To říkala mamka i taťka. No, ale mamka a taťka tady nejsou a já vás hlídám a ty teda budeš dělat, co řeknu. Tak, vypni tu televizi, nebo ji vypnu já. Tak když ji vypneš, tak ji zase zapnu. Tak, jak chceš. Když ji nevypneš, tak já ti vypnu proud a už ji znova nezapneš, to uvidíš. Co? Jsi blázen? Přece nemůžeš vypnout proud. Tady je nuda na té hanbě. Půjdu nahoru a budu si hrát. Emo, počkej, já půjdu taky nahoru, budeme si hrát spolu. Já tu paní na hlídání vůbec nemám ráda. Je úplně blbá. Já ji taky nemám ráda. A já jsem myslela, že se s náma bude hrát a je úplně přísná. Co to je? To je úplná tma. Ne, co se děje? To není možný. Ona opravdu vypnula ten proud. Až se to dozví táta. Hani, já mám strach ve tmě. Co budeme dělat? Já taky nevím, co se děje, ale neboj se. Já jsem tady u tebe. Rodiče mají v ložnici baterku. Já ji přinesu a rozsvítíme si. Emo, počkej tady. Půjdu dolů a podívám se, co se tam děje. Ta baterka skoro vůbec nesvítí. Je úplně slabá. Juliane, jsi to ty? Jo, já jsem tady. Ta paní vypnula proud. Co udělala? Jo, slyšela jsi dobře. No, nevidíš mě, ale slyšíš mě. Ona vypnula proud. No, to snad není možný.
Já jsem chtěl koukat na televizi, ona řekla, že nemůžu, ale přece nemůže vypnout prout. To není možný. Já zavolám mamce a taťkovi a to teda uvidí. Ještě, že vím mamky telefonní číslo z paměti. Mami, mami, pojď domů. Juliáne, ten telefon nefunguje. Je vypnutý prout a tak to nejde.